Se nacházíme v Ústí nad Labem na základní škole Střekov, která je součástí pilotního projektu InSchool, což je vzdělávací projekt Rady Evropy. S vedením školy jsme v rámci inkluzivního plánu koordinovali několik různých aktivit a jednou z nich je romský workshop, který je zaměřený na prezentaci romské kultury, historie a reálií. Projekt InSchool je projekt, který má pomoct zapojit dětem ze sociálně slabých rodin se jako do běžného života školy. Do projektu jsme šli s tím, že vlastně díky té finanční podpoře umožníme i dětem z těch sociálně slabých rodin se účastnit nějakých akcí, na které by ta rodina normálně neměla finance. My jsme na dnešek připravili program jako lákavý pro děti, kdy zadáním bylo, že by měli znát něco trošku o romské historii a reálích, takže jsme si připravili takový dětský kvíz, na který jsme potom společně hledali odpovědi. A pro ty úplně nejmenší děti jsme potom připravili takovou zajímavost v podobě hudobního excesa, který teda vedl Jan Dužda. Tak to taky není ona. Čtvrtá skupina. Vlajka i hymna, víte, kdy se založili? Jaký to může být rok? 71. Přesně tak, 1971. A pro ten druhý stupeň jsme si teda navíc ještě k tomu všemu připravili divadelní představení, které bylo uděláno právě metodou divadla utlačovaných, což je divadlo, které nehrají herci, ale právě naopak neherci, jsou to lidé, které spojuje nějaký příběh, ten se nacvičí, odehraje a potom hlavního protagonistu je možno měnit právě lidmi z publika. Kdokoliv potom do toho děje může vstupovat a může měnit ten děj, protože chtějí, aby to skončilo lépe. Znáte někoho, kdo se díky tomu, že je třeba Rom, nedostal na diskotéku nebo do nějakého zařízení? Znáte někoho? My jsme pro tentokrát, nebo na tuto školu jsme zvolili repertoár nebo představení Neprojdeš, které je o tom, že nepouštějí Romy, menšiny, třeba do nějakých kulturních zařízení. A úkolem vlastně dětí bylo se do toho kulturního zařízení dostat. Je velmi málo vzdělávacích projektů. InSchool je jeden z mála vzdělávacích projektů, který přichází z Evropské unie, z evropských institucí. Většinou jsou projekty nebo oblasti, které se zaměřují na sociální oblast. Jsou to sociální projekty, které bohužel tím, že ty výsledky, ta práce těch projektů, ta implement je těžko měřitelná, tak se to špatně hodnotí. Z Evropské unie by měla být větší podpora a právě na vzdělávání, protože ta segregace je silně zakořeněný problém a legislativa nestačí, protože ty problémy jsou uvnitř těch škol. V rámci příprav projektu, kde jsme plánovali aktivity, scházeli jsme se a bavili jsme se o projektu, přišly i momenty, kdy jsme se nemohli shodnout na tom, co je třeba měnit nebo kde jsou nějaké bariéry na škole. V podstatě od učitelů a od školy jako takové nepřicházely
nepřicházela žádná schopnost sebekritiky, že by tam vůbec něco mohlo být špatně. Projekt InSchool je v naší zemi velmi potřebný. Vítám od Rady Evropy, že umožnila v podstatě na těch klíčových pozicích, ať už facilitátor nebo vzdělávací poradce, že tam je participace Romů samotných, kteří samozřejmě už jsou experty, ať už vzděláním a zkušenostmi, a v podstatě dokáží jednak pracovat s tou komunitou, ale dokáží vysvětlit učitelům, ředitelům na té škole, kde jsou ty hlavní bariéry. Ideální stav pro mě je ten, a tím mě inspiroval v podstatě i autor indexu pan Tony Broof, se kterým jsme měli nedávný workshop teďka a byl tam celý tým InSchoolu český a padl tam dotaz od jedné pedagožky, co dělat v situaci, když škola se snaží, učitelé se snaží, ale jenom oni, jenom ti sociálně vyloučení se nesnaží. A ten autor odpověděl velmi, velmi věcně a tak jakoby s cílem, že dokázal vypíchnout tu myšlenku vlastně celého inkluzivního vzdělávání. On řekl, až přijde moment, kdy přestaneme přemýšlet my a oni, ale budeme přemýšlet nad tím, jak my můžeme měnit školní program, my všichni společně, tak pak se začnou měnit věci ve škole.